Strana 8, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy, k zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. Tak, tři malí sourozenci nemohli usnout a proto před spaním počítali ovečky. Jeník napočítal 600 oveček, Evička napočítala o 200 oveček více než Jeník a Anička napočítala o 300 oveček méně než Evička tady máme slovní úlohy a než se do nich pustíme, tak si napíšeme zápis. Takže tři sourozenci po pořádku. Jeník, napíšu velké J jako jeník, napočítal 600 oveček, 600. Evička, E jako Evička, napočítala O, 200 oveček více, o 200, více, ale teďka pozor, než kdo, než jeník. Tak, označím šipkou to porovnání a třetí sourozenec se jmenuje Anička. Napočítala o, o 300 oveček méně, o 300 méně, méně než Evička. Výborně, Pravítko, potrhneme i vy v sešitě, no a dáme se do jednotlivých slovních úloh. Tak slovní úloha A. Kolik oveček napočítala Evička? Takže Evička o 200 více než jeník, takže k jeníkovi, čili 600, o více znamená přičítat plus 200. Vyrovná se 800. Evička napočítala 800 oveček. Je to tak? Evička napočítala 800 oveček. Výborně. Podíváme se na B. Já si ještě tady ten údaj dopíšu u Evičky. A. Úloha B. Kolik oveček napočítala Anička? Tak Anička o 300 méně než, ale než, jo jo, než Evička. Takže musím použít tento údaj. 800 o méně odčítám. Mínus 300 A rovná se 500. Anička napočítala 500 oveček. Je tomu Tak kontrola. Ano, správně, jdeme na další, já si semhle sem ještě ten vypočítaný údaj dopíši. C. -čko. Kdo napočítal nejvíce oveček? Takže teď se mi hodí, že jsem si to tady vypisoval, takže nejdřív ty napočítané ovečky srovnám podle velikosti. Mám nejvíc, tak to vemu od největšího. 800 je větší než 600 a to je větší než 500. Teď se podívám, komu patří 800. E jako Evička, čili Evička napočítala nejvíce. Myslím si, že kontrola je skoro zbytečná, ale přece jenom. No a dečko, kdo napočítal nejméně, no tak to můžu tento zápis využít také, protože ten mi jasně ukazuje, že 500 je nejméně a 500 oveček patří aničce. Anička napočítala nejméně oveček, to je těch 500. No a co můžete vypočítat vy? No, můžete ještě porovnávat mezi sebou, kdo více, kdo méně a okolik. No a jestli budete špatně spát, tak zkuste počítat ovečky taky, schválně kolik jich napočítáte vy.